Každý den děláme stovky rozhodnutí. Kdy vstát, co jíst, kdy si dát pauzu, jak se hýbat, kdy jít spát. Tyhle malé volby určují, jak se cítíme, v práci i mimo ní. Workshop Lifestyle je o tom, jak každý den rozhoduje o našem zdraví a pomáhá lidem najít rovnováhu mezi pohybem, výživou, spánkem a regenerací. V teoretické části vám vysvětlíme, jak tyto 4 pilíře ovlivňují energii, imunitu a dlouhověkost. Pochopíte, proč jídlo ovlivňuje náladu, jak spánek mění výkon mozku a jak zvládat stres, aby tělo nestárlo předčasně. V praxi si vyzkoušíte jednoduchá dechová cvičení, krátké pohybové rutiny a hlavně, jak si sestavit jednotlivá jídla a přemýšlet nad nimi. Zkrátka tipy, jak nastavit systém, který vydrží i v náročném dni. Po workshopu dostanete e-book se shrnutím a návyky, které pomohou držet zdraví i energii dlouhodobě. Spojuje vědu, fyzioterapii a zdravý selský rozum. Bez extrémů, diet a prázdných frází. Protože zdraví není cíl, ke kterému jednou dojdeme. Je to cesta, kterou si vybíráme každý den. Školení je vhodné pro jakoukoliv firmu. Může proběhnout přímo ve vašem firemním prostředí, či u nás v tělocvičně nebo i online, v anglickém nebo českém jazyce. Standardní délka je 2 hodiny, ale přizpůsobíme se vašim časovým možnostem. Ozvěte se nám a rádi rozhýbeme i vaši firmu. Movement Office. Pomáháme lidem i firmám rozhýbat pracovní den, protože zdraví nezačíná až po pracovní době.